Čas z účtování. By Bydlák 15. prosince 2023. Myslím, že v ukrajinské a západní vítězství v této válce už věří jen maršál Petrla. Ani ti zaplacení analytici u Šafra už žádné světlo na konci tunelu nevidí a jen plní zadání zakázek, které dostali. Zelenský se vrátil ze Spojených států s drobnou almužnou a spoustu doporučení, jak se má s tím ruským nadělením vypořádat sám. Evropská unie ještě nějaké peníze asi natiskne a pošle, ale bez amerických zbrojních dodávek se tahle válka prostě vyhrát nedá. Mainstreamoví dezinformátoři nás 2 roky krmili bombastickými zprávami, že Rusové mají jídlo, naftu i munici na poslední 3 dny. Že Ukrajina vítězí, protože Rusko je jen taková benzínka s jadernými zbraněmi a ekonomikou o velikosti Itálie. A Západ tyhle mongoloidní hordy snadno porazí. Putina pak zavraždí silovci a Rusko, to se rozpadne. Že, Džamilo? A teď ty stejné deníky a nejspíš i stejní autoři píší, že Ukrajinci mají jen 15 granátů na 3 dny. Najednou je to Ukrajina, které všechno dochází, včetně času. Jaký je to pocit, když ekonomika velikosti Itálie a barbarsky spravovaný stát, který umí jen krást čipy z praček, porazí hen ten skvělý a jedinečný Západ? Jaké to je zjistit, že izolovaný Putin, se kterým se nedá jednat, protože nedrží slovo, jedná s prakticky celým světem, kromě toho Západu, který tak nějak v přímém přenosu usankcionoval sám sebe. A všichni si pochvalují, jak Rusko drží slovo. Před 2 roky jsem četl články o tom, jak brzy budeme z rozpadlého Ruska vyvážet jaderné zbraně, aby se nedostali do rukou šílenců. Teď to vypadá poněkud jinak, že? Ne, nemusím mít vojenské vzdělání, nemusím rozumět jemným finesám zahraniční politiky. I z chlíva od prasat totiž bylo vidět, že Západ spolu se Spojenými státy v čele si neporadí s fousáči v sandálech v Afghánistánu. Vpadli tam, 20 let se tam šolíchali, utratili tam neskutečné miliardy peněz, přivezli si domů hodně mladých kluků bez nohou a na konci toho všeho je Talibán mnohem silnější, než kdy byl. Vládne v celé zemi a dělá rozvojové projekty s Čínou. Mně tak nějak vidlácky může být jedno, čím to analytici okecali a jak blízko byli definitivnímu a totálnímu vítězství. Nic to nemění na tom, že to byl obrovský průser. A víte, co bylo ještě horší? Spojené státy prohrály 20-letou válku s nepřítelem, který byl podle všech západních měřítek směšně slabý. To je samo osobně dost velká katastrofa, ale ještě horší je, že nenásledovalo žádné poučení. Nebyl vyhozen žádný generál, nebyl popotahován žádný politik. Nikdo nebyl obviněn z propagandistického lhaní. Prostě se tam ve Washingtonu jednoho dne řekli, že ta investice se odepíše a bylo to. Tečka. Zapomeňte. A tahle stejná administrativa se pustila do války s Ruskem. Ti lidé, kteří mají na svědomí debakl v Afghánistánu, se rozhodli, že s Ruskem jim to půjde mnohem lépe. Ne, nemusím být vojenský génius, abych věděl předem, že to nedopadne dobře. Stačilo vědět, že trubky vedou z východu na západ a ne naopak. Stačilo vědět, že veškerá špinavá výroba se odstěhovala do Asie. Stačilo vědět, že se u nás už železo netěží a vozí se sem z Ruska. Konec konců, jaké uhlí myslíte, že jsem měl ve sklepě? Sibiřské. Oni to tam někde v permafrostu natěží, převezou do Polska, tam se vytřídí, doveze se na Jižní Moravu. Má téměř kvalitu antraciu a je levnější než to bakalovo z OKD. Ve skutečnosti jsme bojovali nikoli proti šílenému Putinovi a hloupým mobilizovaným mužíkům. Ve skutečnosti bojujeme proti průmyslu, který dokáže natěžit uhlí na Sibiři a dodat ho k nám levněji, než ho natěžíme u Ostravy. Bojujeme proti obrovským zásobám ropy, plynu, železa, zlata, platiny, všech prvků periodické soustavy a máme nad tím zvítězit díky tomu,
že nebudeme splachovat a napouštět si vanu. Máme zvítězit vyhasínáním vysokých pecí, bankroty skláren i masokombinátů. Já nejsem kolaborant. Já prostě jen nejsem vůl. Ne, nemusím mít vysokou školu, abych si dovedl porovnat naší a ruskou situaci. Naopak začíná mít pocit, že vysoká škola je součástí problému a nikoli součástí řešení. Neproběhla totiž žádná inventura. Nikdo se nepoučil z toho, jak blbě to dopadlo tam v Hindukúšu. Jediné, co zlepšili, byla propaganda a zdokonalili ji tak moc, že jí sami uvěřili. Teď lezou ven zprávy, kdy americké tajné služby nevěřily v úspěch henté slavné ofenzívy, ale nikdo je neposlouchal. Propagandisticky šlo totiž o nejlépe připravovanou vojenskou operaci všech dob. Tak dobrou, že maršál Petrla dodnes čeká na 21. prosince, kdy nejpozději ukrajinské jednotky stanou na březích Azovského moře, jak předpověděl. Byl si tím skálo pevně jist. Přečetl si to u těch nejlepších institutů pro studium války a věřil Zelenského ujišťování. Tak dobrá je to propaganda. Není divu, že ji tak snadno podléhají větší pitomci, než je sám maršál Petrla. To musí být šílený pocit, když zjistíte, že jacisi dezolačtí hnojaři odhadli situaci lépe, než instituce, které platíme, aby odhadovali situaci. Zřejmě geny současné doby. Opakuje se to přesně jako v Afghánistánu a dokonce i se stejným prezidentem. Investice se nevydařila. Jdeme od toho. Tady máš pamasek, Volodimírku. My to teď zkusíme třeba v Ugandě. Tam se našlo zlato. Nevyšlo to v Afghánistánu, nevyšlo to na Ukrajině, nevyšlo to v Sýrii. V Turecku nám puč taky nevyšel, ale v Ugandě tam se to určitě povede. Pamatuju Jeníka Cempera, která psal o tom, že Talibán není dost silný, aby Afghánistán obsadil a pokud někdo tvrdí opak, tak je to dezinformátor a je třeba ho zablokovat či rovnou zavřít. Afghánská vláda se měla udržet celé roky. A pak Talibán obsazoval zemi systémem jeden bojovník na jedno město. Prostě přijel Talibánec na motorce, vyměnil vlajku na radnici a bylo hotovo. Zajímalo by mě, jestli si Jeníčku dovedeš představit, že by to bylo podobné i na Ukrajině. Ta neschopná ruská armáda, proti které se Kyjev ubrání ještě celé roky, najednou začne hladce postupovat i přes všechny studie, které tvrdí opak. I minulej si svoje žvásty opíral o renomované autory a nejspíš si dodnes nedokážeš připustit, že lžou na zakázku anebo jsou hloupí. Proto jsem proruský, přátelé. Viděl jsem debakl v Afghánistánu. Viděl jsem, že nedošlo k žádné sebereflexi. Viděl jsem mainstreamové propagandisty a skutečné dezinformátory. Viděl jsem faktoru za moje uhlí ve sklepě. A snažil jsem se udělat cokoliv, aby na tuhle válku nedošlo. Byl jsem naivní a idealistický. Kydal jsem hovna z příprav této války a prostě jsem se rozhodl nemlčet, i když na mě v Miroslavském evangelickém sboru plivou. Ani teď nevidím žádné poučení, jen zrychlování úpadku. Vlastně si už umím představit ty šeříky, kterými jednou budou různí šmardové nadšeně vítat rudoarmějce. Ta debilita a zbabělost totiž křičí až do nebe. Budeme s Ruskem bojovat tím, že za 5 let dostaneme první předraženou stíhačku. Budeme s Ruskem bojovat tím, že přejdeme na elektroauta, která v zimě pojedou asi tak dobře, jako teď elektroautobusy v Ostravě. A to jsem si myslel, že v regionu rázovitém takové debily nemáte. Budeme s Ruskem bojovat pomocí zavřených oceláren, studených bytů a jezením cvrčků. Liptardí lobotomie v přímém přenosu. A to ještě není to nejhorší. Jestli totiž něco Američani uměli, tak prohrávat způsobem, aby za to odnesl to někdo jiný. A kdyby jen odnesl, hlavně, aby to zaplatil někdo jiný. Oni prohrávají celkem kontinuálně, ale hospodářství z toho se hroutí jiným. Tohle vždycky uměli nejlíp na celém světě. Matně si pamatuju, že náš skvělý nuteliér před rokem podepsal jakési dohody, že amici Ukrajině půjčí peníze,
a Evropa, včetně nás, za tu půjčku bude ručit. Tehdy to byla tak lákavá investice, že? Už brzy budeme rekonstruovat Luhanskou oblast za ruské reparace. Pamatujete na tu konferenci s BlackRockem, kde se to mělo dohodnout, ale nakonec nedohodlo? Neberte mě za slovo, jsem jen obyčejný vidlák. Nikdo mě tam nepozval, abych se podíval, co tam naši pěti koaličníci za nadšeného vítězného jásotu vlastně podepsali Američanům. Je dost možné, že podepsali naši hospodářskou zkázu. Nechcete se na to někdo zeptat? Spousta politiků se tu uchází o hlasy a říká, že bude vládnout lépe a radostněji. Co kdybyste se na ministerstvu financí zeptali, za co Ukrajincům ručíme a jak velké prachy to vlastně jsou? Tak nějak mám pocit, že to bude brzy docela dost velké téma, protože na obnovu Ukrajiny to moc nevidím. Kateřino, nechceš to prověřit? Za chvíli se totiž všichni začnou tvářit, že je to takhle v pořádku a od začátku jsme plánovali, že Ukrajinci dodají milion životů, Američani dodají granáty, Evropa dodá prachy a tím Rusko jednoznačně oslabíme. A kdybychom ho neoslabili, tak alespoň zavřeme Tomáše Čermáka. To je také pěkné vítězství pravdy a lásky, když ten Putin ne a ne umřít, že? Alespoň zabásneme jednoho dezoláta, který neví, co mluví. Když už geopoliticky prohráváme, tak nám musí stačit vítězství nad chudým duchem. Všichni ostatní nám totiž dají na budku. Že, Vítku? Navíc Ukrajina prý dosahuje skoro 5% ekonomického růstu, říká MMF. To znamená, že ruská armáda i s těmi kinžály, kalibry a dalšími raketami Ukrajině neškodí ani zdaleka tolik, jako nám škodí Petr Fiala a Vítek Rakušan. Hustý, co? Klidně křičte. Nadávejte mi do kolaborantů a dezinformátorů. Křepčete, jak je všechno jinak. Vemte si na to Jeníka Cempra i Jana Komsomoláčka, Jindřicha Šídla a ostatní pravdoláskaře. Citujte ISV, Českou televizi i další důvěryhodné zdroje. Nechte Šafra, aby se pořádně vyblil. Aktivujte si milion chvilek pro cenzuru, ale nic se nezmění. Porážka už je taková. Je prostě trapná. Západ potřebuje sebereflexy. Ještě jedno takové vítězství jako teď nad Ruskem a je s námi konec. A jestli Západ této reflexe není schopen, udělejme ji alespoň sami, tady u nás. Začněme třeba tím, že vykopneme z funkcí všechny ty zbabělce a komfortisty, kteří řvali o dezinformacích a teď se ukazuje, že lhali ve dne i v noci. Začíná čas zúčtování. Bez toho dopadneme ještě hůř.